Pedálové odpadkové koše New Icon od společnosti Brabantia jsou dostupné v mnoha krásných barvách a velikostech. Tento 3-litrový pedálový koš se skvěle hodí do koupelny a na toaletu. Pedál lze lehce ovládat a víko odolné proti zápachu se zavírá pomalu a potichu. Sáčky Brabantia Perfect Fit jsou barevně odlišené. Zkontrolujte barevný kód na vnitřní straně odpadkového koše Brabantia a zajistěte tak, že budete mít vždy tu správnou velikost. Pro tento koš používejte sáčky Brabantia velikosti V Perfect Fit s praktickou stahovací páskou. Sáčky přesně padnou na koš a zůstanou skryté. Vyjmutelný plastový vnitřní koš lze snadno čistit. Protiskluzové dno poskytuje maximální stabilitu a chrání podlahu před poškozením. Tento pedálový koš New Icon má kapacitu o objemu 3 litry. V průměru měří 16,8 cm a má hloubku 23,5 cm. Se zavřeným víkem má výšku 26,4 cm a s otevřeným víkem 41,1 cm. Pedálový koš Newcon je dostupný v různých barvách a velikostech. Je navržen pro denní používání a má 10letou Brabantia záruku a servis.